Myslím, že bychom se mohli shodnout na tom, že jedno z nejsvěžejších IP, tedy Intellectual Property, tedy bychom mohli říct česky asi licencí, jedna z nejsvěžejších licencí za posledních několik let je Assassin's Creed. Na E3 se nám důkladněji představil druhý díl, který se posouvá v čase dopředu. Kam přesně, Petře? Posouvá se do 16. století, do Itálie, do Florencie a posouvá se hlavně tím, že nejenom tou dobou, ale posouvá se hlavně tím, co umí nový vrah, nový asasín. Protože nový asasín pochopitelně má k dispozici i nové vynálezy. 16. století okamžitě můžeme dodat jedno takové jasné jméno, takové přední jméno té doby a ku podivu to nebude... Já bych zůstal u toho Da Vinciho. Budeme muset zůstat u Leonarda Da Vinciho a milý Leonardo tady konkrétně přímo v té ukázce, kterou sledujete, schoval asasinovi na takové hodně zajímavé místo jeden ze svých vynálezů. Za chvíli si ho předvedeme, my jsme se tady trošku v redakci tak jako dohadovali o tom, proč geniální vynálezce schovává své geniální vynálezy na tak nedostižná místa, ale tak nebudeme asi hledat hůl, kterou bychom byli psa, to znamená Assassin's Creed 2. Je možný, že si to tam dal konec konců ten pán sám, mimochodem jmenuje se Ezio. Ezio. Což znamená v italštině to samé, jako znamenal Altair v arabštině. A Altair znamená orel? No, ne, něco úplně takový... anglicky je to Bird of Prey. Bird of Prey, takže dejme tomu krkavec by to skoro. Něco takového, no. Nicméně půjdeme trošku víc k věci, co tady vidíme vlastně, nebo co se dá vyčíst z těch poměrně velice pohledných pohyblivých obrázků, je hlavně rozsáhlost toho města, která si jistě nezadá s Jeruzalémem nebo Damaškem z prvního dílu. Na jaké město se tady díváme? Tady se díváme na Benátky, přestože teda... Každý poznal podle kanálu. Tak nějak, přestože ten mladý muž je Florentian. Nicméně to, že lítá, to je jedna z jeho nových, úplně nových vlastností. A není samozřejmě jediná, má dva nože tentokrát, ty vysouvací Hidden Blady, nemá už jenom jeden. Má všech 10 prstů, což ten kreativní ředitel té hry, Patrick Desilet, ospravedlnil tím, že prostě asi nejgeniálnější člověk, který kdy na planetě Zemi žil, čili Leonardo da Vinci, je dost schopný na to, aby vymyslel způsob, jakým používat ty meče, aniž by samozřejmě to stálo asasina prst. Nicméně má tedy dva nože, bude mít asi tak 30 zbraní, což nás úplně nezajímá. Mnohem zajímavější je fakt, že se změní struktura hry. Čili už to nebude ty hlavní mise teda probíhat klasicky několika stupňový vyšetřování a nakonec vražda. Tohle tvůrci kompletně zahodili a to, jakým způsobem člověk nakonec k té vraždě dojde, by mělo být mnohem volnější, sbírání důkazů mnohem přirozenější a nebude to tak strukturovaný. Čímž si se v podstatě zničí taková ta hlavní námitka spousty lidí, že ta hra se stala repetitivní nebo hrozně se opakovala prostě tady kvůli tomu systému. Bude to trošku jiný, tady zrovna teďka další taková jako zajímavá novinka té hry. Boom. Vlastně vidíme i v akci nové, nebo mělo by být vylepšené AI, tedy vylepšenou umělou inteligenci. Těžko říct z takhle stručné ukázky, pořád mi přijde, že třeba v těch bojích, jakkoliv ta choreografie je pěkná, tak takový to čekání a vyčkávání působí tak jako nepřirozeně a je to takový ten kompromis asi, aby to bylo hratelný. Je to možný, mě třeba ty souboje upřímně řečeno, přestože bude mít nový pohyby a vlastnosti a countera tak i tak dále, tak mě přijdou stejný a pro mě je to plus. Protože to, pro mě je to vítaná změna oproti jiným akčním hrám, kde prostě musíš buď to znát určitou kombinaci tlačítek, nebo být rychleji, nebo správně blokovat. Tady je to, přijde mě to takový, spíš mě to přijde realističtější, nebo zábavnější kvůli tomu, že to není ultra rychlý. Asi je zbytečné ztrácet nějaká slova navíc, co se té prezentace samotné týče. Ty kvality jsou posazené extrémně vysoko, to už jsme vlastně viděli na začátku v těch nočních Benátkách, taky tady vedne ty různý efekty a takový ty šaškárny. Je vidět, že prostě jak nedávno prosákla informace, nebo respektive jak se ví, že na dvojce Assassinovi pracuje kolik asi 400 nebo 500 lidí? A kromě jednou z těch 500 lidí, a to je pro mě trošku překvapení, dneska ještě je Jade Raymondová, ta paní, která se stala prostě takovým trošku podivným symbolem té první hry, je hlavní producentkou dvojky. Dokonce. No ale je vidět, že ty lidé se evidentně neflákají, takže myslím si, že ke dvojce zatím můžeme vzlížet bez nějakých zvláštních obav. Já si tak myslím.